Raz, dva, tři, čtyři, pět. Ahoj, já jsem Jirka, vítám vás u dalšího dílu z mého Let's Play z hry The Sims 3. Kdo jste viděli minulý díl, tak možná se vám bude zdát, že přeskočila hrozně dlouhá doba hraní, ale je to z důvodu toho, že jsem na livestreamu na speciálu za 50 000 odběratelů jsem hrál taky The Sims 3, že jsme se trošku pohnuli, hrál jsem tam asi hodinku, možná hodinku a půl, s tím, že jsem se trošku posunul. A všechno si ukážeme v tomhle díle a zároveň bych chtěl říct, že mám nový náhleďák na videích, takže doufám, že se vám nový náhleďák líbil, dalo to docela dost práce to vymyslet a takovýhle koncept nebo celý tady tenhle ten styl bych chtěl zachovávat u všech svých videí, akorát měnit nějak ty korunky a tady tenhle ty věci okolo. Myslím si, že to je tak jako fajn, protože ta korunka je vyrobená přímo pro mě a je to vlastně z důvodu mýho příjmení, takže si myslím, že to ke mně sedí a že to není nějak jakoby egoistický, prostě je to tak, že se tak jmenuju, takže jsem si vybral korunku jako znak a myslím si, že to je fajn, že se tak dalo zapojit i do těch náhleďáků, do těch videí. Schválně mi můžete napsat do komentářů, co si o tom třeba myslíte. A omlouvám se, že video nebylo už včera, kdy jsem sliboval, že bude, ale bylo to právě z důvodu toho náhleďáku a z důvodu toho, že mi nějak blblo nahrávání. Teď už by mělo být všechno v pořádku a já už nebudu dále zdržovat. A vidím, že tady tento dospělý jasnoděj, což je hnedka pro vás první novinka, který jde tady, tak je sakra unavený a podle mě usne ještě dřív, než dojde do své dětské postýlky. Pořád spí v dětském pokoji jasnoděj, protože prostě pro něj nemám jinou postel. Hele, on usne. On usne. A už myslel, že usne v té otočce, škoda. Jak se převlíkl do svého pyžama. Tak, Kosmosla spí, jasnoděj taky už spí. Co ta Šošana, ta má hlad. Šošana by si měla dát něco na jídlo, tancuje, to je tanečnice stará. Otevřít to ne, takže dát si večeři a dáme si podzimní salát, to je tak ideální. Šošano, přesně tak, tleskni si a pojď na to. Hej, frajerka, stejně. Co ona chce být? Uznávaná režisérka. Wow. To nevím, jestli ti splní vůbec. Asi ne. A půjdeš taky spát, Šošano. Super, dej si salát. Tohle vypneme. Tady úplně zbytečně to hraje furt. Jinak by tady už dvakrát hořelo. A uklidit. Aha, jasnoděj už nemá přátelé, no to je mi teda opravdu líto, jasnoděj, no budeš muset s tím nějak smířit, ale tady nějaký paparazzi. Tohle se dá uklidit, aha, to jsem nevěděl, že ta podlaha, když takhle hoří, se dá uklidit, uvidíme, co s tím Šošana udělá. Šošano, pojď! Aha, je tam krb, no to je asi jasně, než hořil pod tím krbem. Počkej, děláš se, že tě musím oddělat, jako vážně. Jakého mám jako asi dát ten krb, nevíš, to je dobře, tak já sem zatím. Tady to šlo? Tady. Tady to někde, tady. OK, to dáme ten krb zatím sem, Šošano, aby se teda uráčila umýt tady tu podlahu. A teď to okamžitě uklid. No, šup. No, proto. To je teda dost nedomyšlený tohle. Tak, pěkně tu spáleninu mokrým hadrem, když takhle, kouzlo, Šošana, kouzelnice. Tady ti taky hraje hudba, jasně, to vypni. A prostě už bych radši spát. To se nedá, no dobrý, už jde sama. Šošana je čarovnice, protože... respektive čarovnice, kouzelnice. Protože Šošana díky tomu, že oddělá krb, tak dokáže tu spálenou podlahu umýt a tím pádem ji opravit. A to je... klobouk dolů teda. A všichni spí. Šošana ve svých krásných černých kalhotkách a hop, zrychlíme to. Paráda. Ale prosím vás, kdo tady zvoní? Sunny? Sunny, prosím tě, ve dvě ráno, děčni spí. Vzít poštu, pak máme poštu se Šošanou. Ne, Šošano, nestávej. Kdo stává? Jirka, ale hleme se. Dobře. Pozva dovnitř, ale pozva mi dovnitř ve tři ráno. Ahoj. Co potřebuješ?
Yorkse. Čau, nazdar. Přátelsky, drby o celebritách. Hele, prosím tě, ty celebrity jsou hrozný. Propagovat restauraci. Ahoj, ty černoško s bílýma vlasama, úplně v pohodě. Klidně se takhle přijď. Zábavně. Vzít závodný příběh. Cože je ve schopnosti blocks? What? Co to je? Čiu, ty kráso, hustě. Hustě. To byl nějaký mimozemšťani. Můžete mi říct, kde je ta frajerka? OK, ten si jde psát úkoly, nebo co jde dělat? Jasně, dělat domácí úkoly, ty ještě máš hotový. Jirka je znechucen zkaženým jídlem. Cože, ona už odešla, jako to ona přišla a už odešla? Jirka je znechucený svým jídlem, zkaženým jídlem ve svým inventáři. Proč máš zkažen... Andělský desert. Uklid to, prosím tě. Proč máš zkažený jídlo ve svým inventáři, jaký? Starý domácí úkol? Je, domácí úkol. Dělat domácí úkoly. Oh. Kluci, musíte začít makat, domácí úkoly začít dělat. Jirko, ty pojď cvičit. Tak, super, Kosmoslav už to udělal. Teď si může hrát. Jej! Tak, dát si rychle jídlo, lupínky. Kosmoslave, pojď si dát lupínky. Tak, pak si skoč na záchod. Školní autobus. Kluci, vodili jste oba dva do... Kosmosla. Oba dva už jsou ve škole? Good. Můžeš mi říct, Šošan, co zase děláš? Zmrzlina. Uklitaj tu zkaženou zmrzlinu, kterou tady vytáhl někdo. Uklitaj tohle, uklitaj to... Můžeš... Hej! Je dobrá tanečnice, ale jo, ty to roztáčíš, holka. Dobrá, tak. Posilovat a umýt si ruce. Tak. Ať si aspoň to. A pak si dej dát si svačinku, blahopřejeme Jirka, Atletika 5. Lívanečky. Co to chceš tady? Jarní sprcha samočistící, OK. Jirko, volá ti tvůj agent asi. Uklidit, špinavá sprcha, ta je hodně špinavá. Jej. Tak, a pak se běž rovnou i vykoupat. Jirko, jdeš do práce? Nejdeš. Pohoda, Jirka má teďka volna. Tak, hygiena, skoč si na záchod. Pěkně v klidu. Super, Šošana, úroveň vaření 2, super. Školní autobus, jo. Nikdy. Tak. Začít společně bydlet se Siminkou s Šošanou. Vždyť s ním bydlíme. Cože? No, milovat se můžeme, to už pak o to. Jsme sami doma, tak jako... Hele, Šošano, ale ty, jestli se chceš milovat, tak já to si musím najíst. OK. Naučit se vědnost psaní, to vůbec. Milovat se Simíkem Jirka. Jo, to si přeješ. Já jsem to přesně dělal. Takže Jirko, pojď ustlat. Hezky tady ustel. Tak. Odpočívat. Šošana se tím nají. A pozvat k mazení na posteli. Šošano, pojď! Než se vrátí kluci. Šošano, ahoj. Pojď se sem takhle lehnout a pojď se mazlit.
Kluci jsou doma, ne? Kolik je? Aha, doma jenom on. OK, good. Nejlepší, zkusme se dostat na seznam nejlepších studentů. Paráda. Muchlovat se. Co jí to nabývá? Oh, Kosmoslav je doma. Doufám, že mají nahlas televizi, že nás neuslyší. Protože tě chci hrozně pomilovat. Šošano, pojď pod peřinu. Oh, noha, ruka, noha, ruka, kde je hlava, kde je noha, kde je ruka, kde je rozkrok? Oh, bingo. Tak. Padá. Hotovo. Všechno se dobře povedlo. A vy si můžete dát druhý kolo. No pojď, Jirko. Dokud jsou kluci dole. A o ničem netuší. O, bacha, bacha. Jasno, děj. Bacha, kosmoznáv. Ještě jsem nepřišel, to bylo těsný. Malém nás nachytali při sexu. Hele, to je frajer, Kosmoslav. Přijde ze školy, hned učení a hned se jde učit. Šošano, obleč se. Slavnostní, jdem si slavnostní. Jirko, ty nepovídej si sám se sebou. S oblečení a... slavnostní. Chtěla by se koupat, aby se chtěla bez tak koupat nahá, že? Koupat se v bazénu bez oblečení. Mohli bychom si tady udělat bazén. Ostatně to není žádný problém. Tak. To je. To nevím, co je. Cože, na co to je tohle? To je blbost. Zpět. A dáme tady schůdky. Takhle, tohle můžeme prodat. Libuška už tady není. Světla. Tak. Co to je nafukovací? Aha, okej. Okej. Já už mám na schůzky. Skončil jsem muzik. Nevadí. Tak to musí zatím stačit. Šošano, pojď sem. Koupat se bez oblečení, proč to nejde? Asi protože není noc. Odpočívat. No, máte úkolu hodně, co? Jo, je to lhátko, který u nás balí a dá ho... Ustě! Ona spadla do bazénu. Hověci tady. Co to má hověci tady? Jo! To je frajerka! Co to máš za plavky? Co to máš za plavky? To máš nějaký tílko, ne? Hej, Jirko, pojď sem. Rybařit? Jirko, pojď rybařit do bazénu, pojď. Jirko, pojď rybařit. Jo, ty seš frajer. Ale víš co? Odpovědět.
Nechci připravit žádný, nejdu žádný parky, protože od téhle nejsem. Jirko, pojď sem. No, to jsou stylové plavky. Tak, půjdeme na záchod. Má chuť sem to povídat, jasně, mám na to náladu. Jo, on volá jemu. To je super, hele, někdo jde. Paparazzi, to je potvora. Hele, skoč si na záchod. Jak to, že se nemůže koupat bez plavek? Když to chce. Jestli to kvůli tomu, že není po půlnoci. Sprchovat se pak. Takže dá na záchod, pak se osprchuje. Hele, ty běž taky. Na záchod. Vypni to. Vypni to. Podávat večeři, sírové burgery. To jsem zvědavý, co uvaříš. Jasno, děj. Co ta Šošana? Furt to nejde. Nebudeš spát ještě, Šošano, nebudeš spát. Proč jak už spí? Jo. Protože se o sebe postará sám, ten je super. Ten tady podává sírový burgery a nikdo si je nedá. Umýt nádobí. Je, ty jsi mohl tady jídlo. Strašidelný den bude za pár dní. Já ho nebudu slavit. Tak, a už je po půlnoci. Ne, tak já nevím, co mám udělat pro to, abych se mohl koupat bez oblečení. A vy mi to určitě napište do komentářů, jestli to víte. Je divný. Ní na to nezapomeň, jak se ponožila do vody, super. Tak, OK. Co tady hučí? Kdo dělá to jídlo tady jako? No, otevřít a dát si, kde jsou ty sírový burgery? Kam to dál? OK, tak jděte spát. No, to jste fakt otravní. Tak, už spí. Víte, co je dobrý, že nás asi nikdo nevykrade, protože jak tady furt chodí ty paparazzi, tak nás nemůže nikdo vykrást. Dáš si sprchu. Až staneš, protože smrdíš. Jako ponožky. Kdo se stává, Jirka? Ty Jirko, už je vyspanej, to je frér. Tak Jirko. Tak a podávat snídaní. Vaf, livanečky. Tohle pak uklidíš. Teď jsem se, jestli Jirko povede. Jasně, rozklepneme vajíčko. Mua. Hop, zahodíme. Šup, mouka, mlíko. Du, hop, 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 hop. Pojď, Jirko. Tak. Yes! Dobře, Jirka. Svolat rodinu k jídlu. Pojďte si vzít všichni, svolám vás k jídlu. S
společná snídaně, tak to má být. Udělal jsem vanečky. Je, to jsem rád, že jsem si přistál. Je, mami, prosím, já si přidat. Ticho buď, já mám černý kalotky, se na mě nemluv. Ježiši, to byla dobrota. Tati, můžu si přidat. Jasně, malý Kosmoslave, běž si na záchod a pak si přidej. A umyj si ruce. Jo, jasně, tati, umyju. Tak. Mami, můžeš laskavě uhnout? Já bych si chtěl vzít ještě ten talíř. Umyl jsi ruce? Jo, umyl, tati. Sorry, Šošana, teďka musím mluvit. Medizion Watson má chuť se nepojít, má Jirka čas? Jasně, v pohodě, s nikým se teďka nebavím. Pojď se zacvičit trošku, začni za sebou něco dělat. Šošano. V příštím díle ti budeme se navrhnout nějaký oblečení lepší. To byla pořádně sexy. Tak, no ty jsi dneska nadlábl teda. Poslouchej, kluku. Dáš si ještě jedny? Vždycky dej se ještě talíř. No, tobě chutná dneska. Kosmoslave, tyjo, tobě chutná takhle při sobotě. Pěkně, sobotní, Hele. Dívat se na kanál Vysoká kvalita. Akční svět. Super. Čau, brácho. Jo, o čem to je? Na co se díváte? Je paráda. Hoří tam. Aha, Kosmoslav je antitelevize, že nebude vůbec šťastný, když se bude dívat na televizi. Ach jo. Ale tak Kosmoslavovi koupíme nějaký šachy, nebo tady. Hrát si s kostkami. Nebo hrát si, tady bude. Pořád o vynesení odpadku. Hele, tati! Tati, prosím tě, mohl bys vynést odpadky? Hele, tati, prosím tě, je tam plný koš, můžeš to vynést? No, dobře. Tak, ty jsme odlákali a můžeme si hrát. Můj ďábelský plán vyšel naprosto dokonale. Šošana, někdo ti volá. Soutěž v restauraci, jo? Říkáš, nechci. Šošana, ty smrdíš jako prase. Běž se vykoupat a běž na záchod, ať si to nepočuráš. No, kluci, co vy tady? Uklid dům. Hele, kámo, uklid dům. Uklid dům. Celý dům uklid. Sklid zbytky. Jirko, ty sklid zbytky. Tak, a běž se tady na záchod. OK. Pak se běž vykoupat. Nebo ne, vysprchovat. Ježíši, v klidu, Jirko, v klidu. Šošana, kámo, pocit, že něco začíná lézt. Bam. Počkat, zapnout černé světlo, všechna světla. Wow, to je diskotéka, se nám z toho stala. Good, OK. Vypnout černé světlo, všechna světla. Jirko, jasně. Toto oprav, prosím tě. Jsi to neuklidil, ale uklid to pak ještě. Tak. Jsem Kosmoslav, má nějaký úkoly? 100% hotový, tak to má být. A jasno, jdi? 100% hotový, jasně. Odeslat na stěnu. Aha.
Tak to nic. Dobře, takže tohle takhle máme, tady to máme. A já si myslím, že by to stačilo, 25 minut nějakých, to by mohlo stačit. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, pokud ano, nezapomeňte dát like, budu za to rád, uděláte mi tím radost. A těším se na vás u nějakého dalšího dílu, napište mi prosím vás do komentářů, proč jsem mohla koupat náha. A napište mi i, co si myslíte o novým náhraďáku, jak se vám líbí, nebo co se vám nelíbí. Díky moc, mějte se pěkně a ahojda!